Takže ahoj, zdravím vás u dalšího videa a dneska tady mám balíček, teda lepese balíček s přívěškem, takže je to překvapení, já vám to tady ukážu. A je to úplně božský, já si to jdu rozstřihnout. Tak. A teda takhle tam je nějaký papírek, takže se ho vyndám. A tam jsou nějaký takovýhle ty zvířatka, které v tom můžou být. Takhle. A teda to se kouknou dovnitř. Už to padá. Wow, to je úplně nádherná kočička. Krásná. Jsou hezký u sebe. No, takže tohle je všechno. Já se s vámi loučím a ahoj. Ahoj, kočičko. Pardon.